Susa, to je právě tady máme zále. Čičinka podívejte se. Je nádherná, ona je fakt vybavená. Je neuvěřitelný. Ty 9 měsíců to zase udělalo. A máme tady zále, a jdeme mezi úžasný lidi. Dneska jsme opravdu v tom Libotově a je to Pajš. A to 170 obyvatel a stojí tady 6 kusek. Yeah.